jste si jistý, že tohle bude fungovat? Tutovka, to už funguje teď. Aha, k čemu je to dobrý? Takhle se pozná, kdo je lepší herec. Dobrý herec zahraje cokoliv, zkuste třeba zahrát mě. Ahoj. No. Slabota. Jak slabota, tak zahrajte něco vy, třeba menšíka. Proč ne? Dokonalý, co? Na vás. Na vás. Čeští lvi preferují magnézii.